Tak děkuji za úvod. Já se asi na úvod rovnou zeptám, jestli jste se setkali se strojovým učením, ať už přímo nebo nepřímo. A nebojte se interagovat, já miluju otázky. Já miluju, když prostě lidi se ptají, protože mi přijde, si pak víc odnesou. Jo. Aha, to je tak. Skvělá otázka. Ve strojovém učení se typicky snažíme naučit nějakou funkci, neznáme přesně její předpis, nevíme úplně přesně, jak vypadá. A snažíme se, aby ta funkce dělala to, co chceme, ale tím, že nevíme, jak vypadá, tak my se učíme z příkladu. Jo. Tady ty možnosti, nebo řekněme, ty případy, kdy se dneska setkáte se strojovým učením, jsou téměř všude. Jo, třeba krásný příklad je, určitě víte, že v Praze máme krásné parkovací zóny a je potřeba opravdu, řekněme, důsledně zjišťovat, jestli někdo neparkuje tam, kde má. No a dřív existoval člověk nebo spousta lidí, který prostě obcházelo a ručně se koukalo na značky. V dnešní době kolem projede auto, to auto přečte všechny značky a rovnou zjišťuje, jestli teda to auto má oprávnění tam parkovat nebo ne. A třeba ten software nebo ten, řekněme, systém na čtení značek, tak ten se vyvíjel u nás na fakultě elektrotechnický. Určitě většina z vás má dneska Facebook, nebo bych odhadoval třeba polovina. Já ho nemám, ale tak. Jo. Existují lidi, kteří mají Facebook. Facebook dneska umožňuje nebo nabízí na vašich obrázcích vyhledat tváře vašich kamarádů a automaticky ty fotky nějakým způsobem anotovat, opět poháněný strojovým učením. Další příklad, pokud jste někdo použil Google Translator, tak v dnešní době ten překladáč je zase poháněný strojovým učením a co je zajímavý, Google Translator je schopný překládat jazyky mezi sebou, řekněme, u kterých nemá přímo, řekněme, protipáry. No, třeba, nevím, dám třeba příklad. Google Translator je schopný přeložit z češtiny do japonštiny, ačkoliv textu, který viděl, řekněme, v češtině a ty samé texty v japonštině je poměrně málo. Jo. Další příklad může být, pokud surfujete na webu, tak si můžete všimnout, že ty reklamy, které vidíte na tom webu, tak jsou velmi dobře zacílený na to, co vás zrovna je zajímá. Třeba u mojí ženy typicky boty, že jo? Nebo nějaký oblečený. Jo? U chlapů typicky nějaký nářadí. Že jo? Jo? A tohle všechno je dneska poháněný tím strojovým učením. V tom strojovém učení se řešíme takové tři hlavní úlohy a ty úlohy se závisí na tom, jaký typ dat máme. Jde nám tedy o to typicky rozdělit nějaký objekty do tříd a nebo nějakým způsobem předpovídat třeba budoucnost. Představte si něco jako předpovídat počasí druhý den. Jo? A velmi záleží na typu dat, který máme k dispozici. Jo, já to typicky studentům přednáším na problému rozdělení hrušek a jablek. Jo. V ideálním případě budeme mít nějaký osadaře, který prostě přijede s kolečkem a řekne, tak tohle jsou ty hrušky, pak přijede s druhým kolečkem a řekne, tady tohle jsou ty jabka a prostě nauč se sám rozeznávat nějakým způsobem ty hrušky a jabka od sebe. To je úplně optimální případ. Nicméně v dnešní době je čím dál tím méně častý, protože ta lidská anotace, to znamená, řekněme, ta práce, kdy někdo se opravdu na každý ten objekt podívá a řekne, jestli je to hruška a jabko, je poměrně těžká. Samozřejmě u těch hrušek a jablek je to relativně jednoduchý, ale pokud se bavíme třeba o síťové bezpečnosti, kde já v Cisku dělám řekněme, se snažím detekovat útoky na počítače, tak tam tato ta přesná anotace je velmi těžká. Pak máme druhý příklad, který je velmi zajímavý, a tam se snažíme detekovat anomálie. Ten se typicky používá třeba ve výrobních procesech. Jo, kdy vy monitorujete nějaký výrobní proces a vy chcete vědět, jestli se v tom výrobním procesu stane něco, řekněme, nenormálního, protože to může znamenat, že prostě ta výrobní linka se tam něco rozbilo, ale pokud tu výrobní linku zastavíte poměrně rychle, tak můžete předejít poměrně vážným škodám.
Jo, a u té detekce anomálie vy teda předpokládáte, že ten sadař přijede s tím kolečkem, ale místo, aby vám řekl hrušky a jabka, tak vám řekne, tak tohle jsou prostě, přijede jenom s kolečkem jablek a řekne, tak tohle jsou prostě typický jabka, který já mám a najdi mi cokoliv, co nevypadá jako jabko. Jo, to znamená, když ten systém dostane hrušku, tak prostě je schopný říct, že to není jabko, ale už není schopný říct, že to hruška. Na druhou stranu oproti tomu prvnímu přístupu, kdy on přijel s těma dvěma kolečkama, tak on když dostane švestku, tak ta švestka prostě bude zvláštní, on řekne, není to jabko, ale neřekne, že je to švestka, protože ji v životě neviděl. Jo. Tak a pak máme třetí přístup, který je, řekněme, zajímavý, tom, že ty labely nepotřebuje a typicky se používá v případech, kdy vy chcete nějakým způsobem ulehčit tu práci s vytvářením těch anotací. Jo. V našem případě by to byl zase sadář, který by prostě přijel s dvěma kolečkama nebo s jedním kolečkem a v tom by byly smíchaný jabka s hruškama a vy byste nějakým způsobem ty jabka a hrušti chtěli oddělit. Jo. Tady tomuhle typu se říká takzvaný klastrování nebo zhlukování česky. A vaším cílem je tedy rozdělit ty objekty do dvou tříd a nějakým způsobem předpokládáte, že ty objekty v jedné třídě jsou si podobnější než ty objekty napříč těm třídám. Jo. A pak je samozřejmě spousta variací na všechny tyhle ty tři problémy, ale tohle to jsou takový ty, řekněme, dva zásadní. Takže u toho zhlukování vám sadař přiveze tohlensto a očekává, že mu to rozdělíte a pak prostě ten člověk, který vytváří ty anotace, tak řekne, tak tady takhle vypadá ta hruška, vy víte, že ovšem už, že tohlensto je hruška, můžete si třeba vylepšit. Tak. Jak bylo zmíněno, tak já jsem rozdělil tu svoji přednášku na dvě části. V té první budu mluvit obecně a řekněme, ta obecná část se bude týkat strojového učení tak do roku 2006. No. A po roce 2006, řekněme, nastal výrazný rozmach strojového učení. Bylo to způsobený tím, že začaly být volně dostupné grafické karty, které poskytovaly vysoký výpočetní výkon a umožnily upočítat modely, které jsme předtím upočítat schopní nebyli. Takže tím já už se zabývat nebudu, protože to asi není věc, kterou byste mohli přednášet, řekněme, svým žákům. Na druhou stranu, řekněme, ta metoda, nebo ten, řekněme, ta třída metod, od kterých já budu mluvit, se dá spočítat, nebo řekněme, se dá přibližně vyřešit za pomocí matematiky, která si myslím je k dispozici na středních školách. Já jsem připravil pak jako jednoduchý, řekněme, takový jako předpis, kde ukazuju, jak se to dá vyřešit, bude dostupný na webu, takže pokud byste to chtěli skutečně se studentama naprogramovat, pokud někdo z vás vede nějaký programování, tak to bude možný. Tak, já se teda budu zabývat klasifikací, to znamená úplně tou nejjednodušší částí, kdy prostě ten sadař přijede a přiveze mi ty jabka a hrušky. Tak pokud já budu chtít použít strojové učení na to, abych rozdělil ty jabka od hrušek, tak první, co musím udělat, nějakým způsobem ty hrušky popsat. Jo? A třeba v moderní době ten popis může být, že já tu hrušku a jabko vyfotím a to v dnešní době stačí. No, řekněme, že před tím rokem 2006 já jsem musel ručně navrhnout nějaký popis těch objektů. A popis těch objektů znamená, že třeba já to jabko zvážím, já změřím, jak je vysoký, já změřím, jak je široký. Jo? A ty hrušky jsou typicky vysoký a úzký, že jo? Když to prostě to jabko bude široký, bude přibližně kulatý, takže bude stejně vysoký jako široký, můžu třeba použít barvu, protože ve většině případů prostě ty hrušky budou zelený, než to prostě jabko ve většině případů bude červený, ale samozřejmě se může stát, že budou výjimky. Jo? A ve chvíli, kdy já mám teda tyhle ty příznaky, tak ty příznaky mi slouží k tomu, že já vezmu ten svůj objekt a jsem schopný ho popsat nějakým bodem v euklidovském prostoru. Jo, když si představíme dva rozměry, tak prostě já vím, že ten jedna ukázka toho jabka bude jeden bod popsaný dvěma souřadnicema, výška nebo šířka.
A pak já nějakým způsobem musím najít tu funkci, která mi řekne, je to jabko, řekněme, že ten výsledek bude plus jedna, je to hruška, bude to minus jedna. Je to jasný zatím? Všem? Když tak se ptejte a já se rozpovídám víc. Jo. No a do toho roku 2006 celý umění strojového učení bylo o tom, jak navrhnete ty příznaky, a třeba když se podíváte do historie rozpoznávání obrazu, tak najdete tisíce článků o tom, jak líp popsat obrázky. Jo. A pak najdete stejný tisíce až desetitisíce článků o tom, jak co nejlíp se naučit tuhle tu funkci fx, která prostě bude, která vezme ty příznaky a řekne, co to je. Tak. Ta volba těch příznaků se v dnešní době používá furt, protože jsou domény, které jsou obtížné na zpracování, třeba to strojové učení, třeba ta síťová bezpečnost. A na volbě těch příznaků, kterými popisují ty objekty, hodně záleží. Protože já můžu si vybrat příznaky nebo ty popisy, které nebudou úplně informativní. Jo? Jako třeba hrušky a jabka můžou prostě vážit přibližně stejně. Jo? Což způsobí, že ty třídy se budou hodně překrývat. Jo? Já tady to nemám teda popsaný ten graf, ale když si třeba představíte, že ty modrý bodíky by byly ty jabka a prostě ty červený, ty hrušky, tak prostě z toho popisu já nejsem schopný přesně říct ten rozdíl mezi těma hruškama a jabkama. Když prostě místo váhy použiju vejšku, jak jsem zmínil na začátku, bude to lepší, když víme, že prostě bohužel jsou vypěstované hrušky, které jsou kulatý, jo, a děda pěstoval soudky, které jsou zase vysoký, jo, takže k tomu překryvu dojde vždycky. No a pak jsou samozřejmě příklady, které v praxi nestanou, kdy prostě vy najdete takový popis, že ty objekty jsou naprosto perfektně oddělitelné. To se vám, myslím, že když bych napsal, přemýšlel jsem nad příkladem a myslím si, že kdybych třeba odděloval hráče hokeje nebo basketbalu od žokeju, tak prostě basketbalisti budou vysoký, že jo, a tenký a prostě žokejové budou takový rachitici. No. Takže tam to prostě bude docela dobře fungovat, že já budu s pomocí jednoduchých popisů budu schopný to oddělit. Tak, teďka si řekněme, předpokládejme, že ten popis jsme byli nějakým způsobem schopný vyřešit. A začneme se teda zabývat o tom, jak vlastně konstruujeme tu funkci f, která pak na základě toho popisu řekne, jestli ten vzorek je teda hruška nebo jabka. A existují takové, řekněme, dvě školy, dva pohledy na tom, jak se ty, řekněme, na konstrukci těch rozhodovacích funkcí f. Ta první škola má na to čistě geometrický pohled. Se snažíte najít nějakou nadrovinu, jo, a ta nadrovina může být třeba v nějakým, ta nadrovina nemusí být úplně, řekněme, může být nějakým způsobem zahnutá, jo, nemusí být takhle rovná, ale představte si, že ta hranice teda nebude nadrovina, ale bude to nějaká hranice a ona bude třeba opisovat nějaký nelineární, bude mít nelineární popis. No, ale furt prostě ten pohled je víceméně geometrický. Já chci najít nějakou hranici, která mi to co nejlíp popíše. A pak je druhá škola a ta se snaží popsat ty objekty nějakým typicky nějakým generativním modelem, nějakým pravděpodobnostním popisem. Jo? To znamená, oni si vezmou, řekněme, tu distribuci těch popisů těch jablek nebo tu množinu těch bodů, množinu těch popsaných jablek, řekněme, a do té se snaží, řekněme, nafitovat, jako napasovat nějaký pravděpodobnostní rozdělení, jo? Třeba nějakou gausovku. Jo? Nutno říct, že práce tady s tou druhou třídou, řekněme, kde se vytváří ten pravděpodobnostní model, je poměrně složitá a umí málo lidí, a jsou v ní velmi dobrý studenti Cambridge.
Tam mají na to výbornou školu a prostě jako studenti Cambridge jsou v tomhle tom směru výborní. Tak já se budu samozřejmě zabývat tou řekněme tím geometrickým pohledem na věc, protože je velmi jednoduchý a navíc prostě pokud si pamatuju na svá školní léta, tak jsme ve třetím ročníku trpěli analytickou geometrií. Jo, a ta analytická geometrie se právě tady bude hodit. Jo. Ale začněme velmi zase ze široka. Já teda nyní předpokládám, že vím, jak popsat to jabko nebo ten objekt a zajímá mě, jak najít vhodnou funkci f. Tak ta funkce f je teda nějaký zobrazení z prostoru z euklidovského prostoru reálných čísel. Typicky předpokládáme, že ten prostor má fixní dimenzi, označenou d. A ve finále to zobrazení je do nějakého diskrétního prostoru plus 1, minus 1. Nicméně v praxi my typicky předpokládáme, že to zobrazení je do prostoru reálných čísel, protože s tím se mnohem líp pracuje. A na tu projekci do toho reálného čísla použijeme nějakých práh a když ta projekce bude větší než ten práh tau, tak řekneme, je to jabko, když to bude menší, tak je to hruška a hotovo. Tak, a fundamentální otázka je skutečně, jak volit tyhle ty, řekněme, třídy těch funkcí f. Jo. A dlouhou dobu se předpokládalo, nebo řekněme, tak přibližně mezi těma létama 96, 97 až 2000, řekněme 5-6, se pracovalo hodně s lineárníma funkcema. Jo. To znamená, jsme předpokládali, že ta funkce f je lineární, že vezme ten popis toho našeho vzorku, třeba toho jabka, vynásobíme to nějakým vektorem reálných čísel a prostě pak tenhle ten skalární součet porovnáme s tím prahem. Jo. Ten důvod, proč se s těma lineárníma funkcema pracovalo, byl, že získat nelineární hranici za pomocí lineárního klasifikátoru je možný, pokud se ten prostor předtím promítne do nějakého vícedimenzionálního prostoru. Jo, to promítnutí je velmi jednoduché, pokud budu mít ty moje popisy, jako x1, x2 je popis toho jabka, tak já to popíšu, promítnu do třídimenzionálního prostoru, že dám kvadrát, pak použiju x1, x2, x2 na druhou a tím jsem schopnej získat nějaký nelineární hranice. Takže proto se předpokládalo, že ty lineární klasifikátory jsou dostatečný. Je tady to jasný? Stačí, když budete znát lineární klasifikátory. Jo. Tak a co znamená teda to učení? Jo, já jsem říkal, že to strojové učení se vyznačuje tím, že my nemusíme znát přesně ten popis té funkce, což v našem případě jsme si zvolili, že budeme předpokládat množinu všech lineárních klasifikátorů. A to učení znamená hledání vhodných parametrů theta. Jo, to znamená, řekněme, ten produkt. A proto, aby jsme ty vhodné parametry našli, tak předpokládáme, že existenci nějaký trénovací množiny a v tím mým příkladu s tím sadařem, ta trénovací množina jsou ty dvě kolečka, co mi přivez ten sadař a řekl, tady to je hruška, tady to je jabka. A v praxi my si ty trénovací množiny předpokládáme nebo popisujeme jako uspořádanou dvojici, kde první člen té uspořádané dvojice je teda ten vektor těch příznaků, který popisují ten objekt, a druhý člen mi říká, do jaký třídy to patří, ta hruška nebo jabko. A při tom učení já teda hledám nějaký nejlepší parametry, já jsem to tady ještě napsal obecně, jestli mě na druhém slajdu už je to s tím lineárním klasifikátorem, to znamená, já hledám optimální parametry toho klasifikátoru, to znamená to theta 1, theta 2, tak, abych minimalizoval chybu,
na té trénovací množině. Ono se to, vám se může zdát, že je to zapsané jakoby trošku, řekněme, zmateně, jo, ale tady ta funkce i, tak to je funkce, která mi vrátí jedničku, pokud ten výraz v závorce je pravdivý a nebo opačně, jo, a nulu, pokud je nepravdivý, jo. A jediný, co ten výraz uvnitř říká, je, že pokud znamínko té funkce fx minus tau je záporný a to y je kladný, to znamená, že ta klasifikace nesedí, já dělám chybu, tak ta hodnota je rovná plus 1 a pokud ty znamínka sedějí, to znamená, jsem u toho, u té hrušky, já jsem pod tím prahem a zároveň klasifikuju skutečně hrušku, tak ta chyba je nula. Je to jasný? To můžete taky říct, že jo? Tak. Tak tohle je hezký. Problém je, že tady ten problém je strašně složitý. Jo. Tím, že ta funkce i je nediferencovatelná, tak de facto já nemám žádnou stopu, jak najdu ty vhodné parametry theta, kterých i když prostě jsem v jednoduchých dvou dimenzích, tak je prostě nekonečně mnoho, protože to theta je prostě, že spojité, je to reálné číslo. Jo. Tak. A předtím, než se dostanu k tomu, jakým trikem se tohle dá vyřešit, tak si vzpomenu, řeknu něco o regularizaci. V případě, kdy ten klasifika, kdy ty dvě třídy, to znamená ty hrušky a jabka, jsou perfektně oddělitelné, tak já můžu mít velké množství řešení, které mají v případě téhle chyby které dělají stejný počet chyb. Jo? Třeba, to znamená, když já mám tady ty hrušky a tady mám ty jabka, tak já de facto nevím, jaký řešení si mám zvolit. Jestli H2, který mi perfektně ty oba dva objekty odděluje, tak, anebo jestli mám teda zvolit vyřešení H3, který je taky perfektně odděluje. Nicméně většina z vás by si pravděpodobně, no, si troufám tvrdit, zvolila to řešení H3, protože lépe odděluje, protože je tak přibližně uprostřed a to dělá regularizace. Jo. Tady toho se dosáhne tak, že se tady přidá takový malý člen, který je jenom suma kvadrátů toho řešení. Jo, tady je tady nějaký malý parametr lambda, jo, který musím nějak nastavit, nějakou magii. A to způsobí, že ve finále to optimální řešení bude to řešení H3. A ono skutečně to optimální řešení maximalizuje vzdálenost od nejbližších vzorků. To znamená, já tu hranici dám uprostřed, což se mi samozřejmě moc líbí. Nicméně furt, abych vyřešil tuhle tu optimalizační úlohu, tak furt tady mám tu ošklivou část a to je prostě ta skoková funkce, která není diferencovatelná. Tak tady už jsem naznačil, co se s tím udělá. Tak když ona je nediferencovatelná, tak já ji nahradím nějakou diferencovatelnou obálkou. Jo? To znamená, takhle vypadá ta moje původní skoková funkce, to je ta černá funkce tady. A já jsem tady nakreslil nejpoužívanější obálky. Takže úplně nejjednodušší obálka je prostě, že budu minimalizovat kvadratickou chybu, nebo můžu minimalizovat takzvanou hinge ztrátovou funkci, která je tady tohle to maximum. A výhodou těchto z těch funkcí je, že jsou diferencovatelný. A přibližně tam, kde já dělám chybu, tak oni jsou nenuloví. Jo, oni jsou teda nenuloví trošku dál, oni jsou typicky nenuloví od minus jedničky, ale pro nás je důležitý, je, že ve chvíli, kdy ten můj klasifikátor dělá chybu, tak tyhle ty funkce jsou nenuloví a ve chvíli, kdy ten klasifikátor si je jistý při těch daných parametrech, tak ty funkce jsou nuloví.
Jo. Takže já nahradím tu moji ošklivou nediferencovatelnou funkci nějakou diferencovatelnou obálkou, já jsem tady zvolil tu hinge loss, a optimalizuju tuhle tu optimalizační úlohu. No a to je krásný, jo, protože vyřešit tuhle tu optimalizační úlohu je v dnešní době triviální. Jo. Stačí na to metoda nejmenšího, teda největšího sestupu. Setkali jste se s ní někdy? OK. Jsem předpokládal, že jo? Ale, ale v zásadě ta metoda je jednoduchá. Asi, co je gradient, víte? První derivace, jasně, fajn. Jo. Já na počátku si náhodně zvolím nějaký řešení, nějaký theta nula. Jo, prostě spadne z nebe, někdo řekne, zkus tohle. Jo. A spočítám si derivaci. V prvním bodě. Ta derivace v tom bodě, v tom počátečním bodě, ta derivace má tu vlastnost, že směřuje tam, kde ta funkce je nejstrmější. Že jo? Tak co já udělám, tak já se v tom směru posunu o malinký kousek, že jo, abych nepřeskočil moc, a tím dostanu nový řešení, v tom zase spočítám tu derivaci, zase se posunu. A takhle postupně sjedu až do, řekněme, téměř do optimálního řešení. A tím, že tahle funkce je konvexní, tak já vím, že prostě tímhle s tím jednoduchým algoritmem já sjedu do ideálního, do globálního minima. A to je mimochodem důvod, proč, řekněme, tady tenhle ten typ lineárních klasifikátorů byl tak populární. Jo, protože se věřilo, že prostě to globální minimum je strašně důležitý a že to je vlastně to, co chci. Jo? Když se podíváte dneska do nějakého třeba vědecko-populárního tisku a budete číst o neuronových sítích, tak ty tuhle tu vlastnost nemají. Jo? Tam použijete stejnou metodu toho největšího sestupu, jo? Ale tím, že ta funkce má, není konvexní a má velké množství lokálních minim, tak nikdy nikdy neříkej nikdy, že jo, ale jako, tak pravděpodobnost, že skončíte v tom globálním minimu je nulová, ale ukazuje se, že ty lokální minima jsou dostatečně dobrý pro to, co řešíme. Tak, no a moje otázka samozřejmě zněla, jestli jsem schopný nějakým způsobem najít přibližné řešení tohodle za pomocí té středoškolské matematiky. Jo. Cože? Jo, a samozřejmě to chtělo nějaký procházky se psem, že jo? Protože tam má čas přemýšlet člověk. A jako úplně globální řešení, úplně globální minimum ne. Si myslím, že nejde najít. Ale byl jsem schopný přijít s algoritmem, kde najdete velmi dobrý řešení. Jo? A dobrý řešení někdy stačí. A ten trik je jednoduchý. Když jsem ta zajímavá vlastnost, řekněme, týhle z té optimalizační funkce, a ta metoda podle toho dostala svůj název, je ten, že ta dělící nadrovina je definovaná takzvanýma, nevím jak to říct česky, podpůrnými vektorama, support vectors. A těch je poměrně malý množství. Jo? Přesně jejich počet je dimenze plus jedna, pokud ta úloha je perfektně separabilní. Jo? To znamená, a ta vlastnost je taková, že pokud já budu znát tyhle ty tři support vektory, tak nepotřebuji znát zbytek. Jo, to znamená, kdyby mi vlastně sadař přivez tři optimální hrušky a jabka, který by si sedli na tyhle ty support vektory, tak mám vyřešeno. Jo, tak nemusím znát zbytek. Jo. Tak. Takže moje idea byla taková, že kdyby mi vlastně někdo dal tyhle ty support vektory, jo, tak já jsem schopnej použít rovnici na řešení na nadrovinu z analytické geometrie a jsem schopný najít předpis týhle z tý nadroviny. Jo, že jo? Budu mít dva příklady. Jo, budu mít. A nevím, jestli teda se dělá víc než tři rozměry, ale že jo, jako hypoteticky to funguje všechno stejně. Jo, já budu mít nějaký, řekněme, to bude můj první příklad, x1, 1, x1, 2, a druhý příklad bude x2, 1, x2, 2, a já de facto potřebuji najít nějaké řešení takové, aby platilo, že a krát x1, 1 plus b krát
A x 1, 2 plus c je rovno 0. A zároveň, aby platilo, že ax 2, ne, 1, 2 plus bx a jak to mám tady? Ne, takhle to má být. 2, 1 a tady má být 2, 2 plus c je rovno 0. No a já jsem si zatím pro zjednodušení řekl, že to c zatím nebudu řešit, to je ten práh. Tady to zatím umažu. A stačí mi vyřešit teda nějakou úlohu, že to c zatím položím rovno třeba 1. Jo. A mám jednoduchou soustavu dvou rovnic o dvou neznámých a pokud mi někdo skutečně ty supervektory dá, tak já jsem schopný za pomocí analytické geometrie vlastně zjistit jednoduše polohu té nadroviny. To je jasný zatím. Super. Tak. A otázka je, že furt mi tam tak nějak jako ve vzduchu visí ten práh, že jo? Což je tady to Cčko. A moc úplně nevím, jak to zjistit. No tak co mě napadlo, že místo toho, abych tady použil tu hinchlost, tak tam nenápadně zase zpátky vrátím tu kvadratickou ztrátovou funkci. Jo. A ta kvadratická ztrátová funkce bude mít tu hezkou vlastnost, že z toho problému hledání toho prahu tau mi udělá problém hledání minima paraboly. Jo. Takže, jestli to mám rozepsat, tak... Co mě to z toho udělá? To jsem si napsal někde tady. A, tady to mám. Jo. Tak já si to samozřejmě trošku zjednoduším. A, jo. Takže, co já udělám je, že teďka budu předpokládat, že ty A a B už znám. Jo. To znamená, že jsou nějakým způsobem zafixovaný. Jo. A já si spočítám nějaký, řekněme, EI, který budou A, X, I tej vzorek 1 plus B, X, I tej vzorek 2, což budou ty součiny. A pak potřebuju vyřešit následující problém. Minimum přes ten práh. 1 lomeno n, suma jde od 1 do n a tady bude x, ne, tady bude epsilon e i minus epsilon i, což je, řekněme, označení toho objektu, jo, jabko hruška, jo, na druhou. Jo. A tohle, když si rozepíšu, tak by mi mělo vyjít, pokud jsem tam neudělal chybu. A ještě tady mi něco chybí. Jo. Ještě mi tady chybí práh, tak jsem to udělal špatně. A chyběl mi tam ten práh. EI minus tau na druhou minus ypsilon i. Ne, tady není na druhou, to je až tady. Takhle je to. Tak, teďka je to dobře. Jo. A tohle z toho mě zajímá minimum vzhledem k té, když to rozepíšu, tak by mi mělo vyjít něco jako E, tau, ne, tady bude, vyjde mi něco jako tau na druhou plus, a tady bude minus samozřejmě, minus hranatá závorka 1 lomeno N, suma jde od 1 do n a tam bude, a myslím, že tady bude e i minus ypsilon i plus nějaký kvadrát plus 1 lomeno n, suma jde od 1 do n e i minus ypsilon i na druhou. No a tohle to už je předpis pro jednoduchou parabolu. Jo? A hledání minima paraboly si myslím, že se bralo za mě ve druháku. Jo? Takže, ne? Jo, že jsme kreslili paraboly. No. Bylo hrozný. Jo? Cože? No bylo to hrozný. No. Jsem si to nikdy nepamatoval.
No, takže za předpokladu, a samozřejmě my neřešíme přesně tohle z toho, ale když tady prostě tak nějak jako to zametu pod koberec a řeknu si, že tam dám tu kvadratickou funkci, tak ono to funguje docela dobře. Jo. No a tak samozřejmě poslední problém je, jak jako najít vhodně tady tyhle dva vektory, ty support vektory. No a to jsem samozřejmě taky nějakým způsobem jakoby řešil. A nejdřív jsem si myslel, že je budu volit úplně náhodně, ale to bylo hrozně pomalý. Jo, to opravdu neškálovalo. Tak jsem udělal jednoduchý heuristický algoritmus, že jsem si vždycky zafixoval jeden bod a zkoušel jsem k němu přidávat všechny ostatní. A když jsem se zlepšil, to znamená, když jsem si spočítal tu původní chybu, jo, to znamená, když jsem si spočítal tuhle tu chybu, jo, kde jsem opravdu tvrdě počítal počet chyb. Jo. No a ve chvíli, kdy jsem měl ten jeden bod zafixovaný a jsem přidával prostě ty druhý vzorky a zlepšil jsem se, no tak jsem si vzal ten lepší. Tak jsem si vzal to lepší řešení a pokračoval jsem, pak jsem si zase zafixoval ten druhý a začal jsem hledat ten první a překvapivě to konverguje rychle. Jo. To byl jsem překvapený, a nebo je to tím, že máme rychlý počítače v dnešní době. Jo. No a protože jsem si říkal, že třeba studenty, a tady nemám prostě, ztrácím ten odhad, že, jo, že by třeba mohlo zajímat si to vyzkoušet, tak jsem tady udělal takový notebook, jo, kdybyste si to chtěli zkusit se studentama naprogramovat, tak jsou tam popsané ty jednotlivé části, jo, a tady na konci je takhle jako to řešení nakreslené, jsou tady vyznačené ty vektory, které definují tu nadrovinu a je tady nakreslená ta nadrovina. Jo, kdyby někdo... Teď se to teda nerozlišilo, tam vidím mezi jakýma dušky. No to je přesně to, o čem jsem mluvil na začátku, že prostě ten dobrý popis jablek a hrušek je naprosto... Možná kdybych přidal ještě barvu, tak ten počet zmenším. Jo. Ale jako já jsem si teda úmyslně jako vybral něco, kde to nebude úplně separabilní. Jo. Když se podíváte, tak já jsem teda neměřil jabka a hrušky, jo, protože máme jenom jabka doma. A já jsem teda použil generátor náhodných čísel. Jo. No, jako. Ale možná, že kdyby někdo měřil, jo, tak to je asi za mě všechno. Jsem se skoro trefil. Jo, a třeba máme 5 minut na otázky, kdybyste se chtěli ptát. Jo. Tak to jsou jenom dvě možnosti, buď tomu nikdo nerozuměl, že jo, anebo to bylo naprosto jasné. No, to je docela zajímavý, protože neuronové sítě, třeba ten algoritmus, který se používá na učení neuronových sítí, tak je známý z roku 1987. Jo. A ono tady v tom případě, jako ona tam trošku blbou roli zahrála teorie. Jo. Protože někdy kolem roku 89 až 91 se dokázal univerzální aproximační teorem, který tvrdí, že pro vyřešení pro aproximaci jakýkoliv spojitý funkce nám stačí neuronová síť s jednou vrstvou. No, no nicméně, tak kolem nějak toho roku 2006 ty lidi začali používat grafické karty a zjistili, že sice teorie je hezká, jo, ale že prostě když použiju těch vrstev víc, jo, tak že se to mnohem líp učí. Jo, a že jsou začnou být schopný prostě řešit opravdu složitý problémy a upočítat je. Jo, takže to byla opravdu souhra de facto dvou, řekněme, takových jakoby věcí. Za prvý teda výpočetní výkon, který prostě ty grafické karty mají jako ohromnej, že jo? Tomáš Oberhuber tady. Jo, a druhá věc je, že ty lidi se vlastně odklonili od té teorie trošku. Jo, a zkusili něco novýho, no. Jste říkal, že teď už stačí jenom obrázek jabka dát tomu. Opravdu, no a dneska skutečně jsme schopní se učit, řekněme, jenom z těch obrázků. Jo? Tam byl skutečně jako v případě těch obrázků ten výpočetní výkon hrál hroznou roli, protože na to se používají
takzvaný konvoluční neuronový sítě, který používají hodně konvolučních masek a učí se tvary těch konvolučních masek. A to snad v první době, kdy se první článek o těch konvolučních sítích používal někdy opravdu, někdy já myslím, že to jsou 80. léta, možná počátek 90., tak měli speciální grafickou kartu v té době, jo, která prostě, nad který to byli schopní upočítat. Jo. A ještě taková perlička, oni nadšeně ukazovali, že jsou schopní prostě rozeznat jedničku od dvojky, což v té době byl úspěch. Jo. A ten šéf toho výzkumu se jich zeptal, jestli jsou schopní je taky sečíst. Jo. Tak, jo. Tak to byla úplně jiná úloha. No. Ale další takovej, řekněme ještě, třetí pokrok v tom roce 2006 bylo, že se přišlo na to, jak dobře zinicializovat, jak dobře najít počáteční parametry těch neuronových sítí, že jo? Protože se prostě skonvergovalo do lokálního minima, ale během asi 2-3 let se ukázalo, že to není potřeba. Jo. Že? Tak to je. Ano. No, je to. Co to je deep learning? No to je, to jsou, jo, tak to souvisí to velmi, jo, souvisí to přesně s těma neuronovými sítěma a narází to na ten univerzální aproximační teorém. Jo, ten univerzální aproximační teorém, že ho říkal, že prostě jedna nelineární vrstva nám stačí. Jo, to neuronová síť s jednou vrstvou stačí. A řekněme, ty hluboké sítě se chtěly nějakým způsobem odlišit, jo, že nepoužívají normální neuronové sítě, ale že používají něco speciálního. A to speciální znamená, že oni mají velké množství nelineárních vrstev. Jo? Ta jakoby jedna vrstva neuronové sítě se považuje tohlensto. V maticovém zápisu to je násobení nějakého vektoru, nějaký matice V vektoru X, ke kterému přičtu B. Jo, tohlensto, to dvojitý V a dvojitý B jsou moje parametry. To je to, co já se učím při té optimalizaci. Jo? A před to se dá nějaká nelineární funkce. No, typicky se označuje sigma. Jo? A ten univerzální aproximační teorem říkal, že lineární kombinace, řekněme, těchto z těch funkcí je dostatečná k aproximaci libovolný, dokonce i měřitelný funkce s nějakýma, řekněme, uvozovkama. A ty hluboký sítě použijou tuto konstrukci několikrát za sebou. Jo? To znamená, tady bude další dvojitý V, tady bude další dvojitý V, zase se přičte nějaký B, zase se tam dá nějaká nelinearita a takhle se to používá dál. Jo? A v dnešní době se používají neuronový sítě, který těnen z těch nelinearit a vrstvech mají stovky. Jo? Což je velký rozdíl oproti jednému. O pravděpodobnostních metodách. Ty pravděpodobnostní metody typicky předpokládávají, že máte nějaký model, řekněme, popisu těch příznaků. Jo. Třeba řeknete, že prostě ty jabka, řekněme, distribuce těch příznaků jablek, jo, má nějaký gaussovský rozdělení, jo, že bude existovat něco jako ideální jabko, jo, s nějakým rozptylem a vy při tom učení se snažíte najít parametry toho jabka, toho ideálního jabka, s tím rozptylem a stejně to samé uděláte pro tu hrušku. No a pak, když dostanete ten vzorek, tak se jenom podíváte, která ta vaše hypotéza je pravděpodobnější. Jo, co je blíž tomu ideálnímu hrušku nebo jabku. Jo, problém je, že v dnešní době, nebo že ty, řekněme, ty modely, které nás zajímají, nemají to gaussovské rozdělení, takže se tam používá, řekněme, takový jako řetězce, nebo ideálně bychom chtěli použít nějaký řetězce pravděpodobnostních rozdělení v tomhle tom, řekněme, stylu, ale v tu chvíli už nejsme schopní najít analytické řešení těch parametrů. Jo? Takže tam je spousta metod, jak tyhle ty, jako parametry odhadovat a jsou těžký, no. Jako já to moc nedělám, ale třeba Vašek Šmídl, který učí tady na katedře, myslím, v létě, tak se tím zabývá. Ještě, jestli jsem teda dobře pochopil, v
okamžiku, kdyby teda v tuhle chvíli ty body červené a černé záružky a jabka byly teda podstatně víc promíchané, to znamená podstatně méně rozdělitelné, tak podle mě teda pak to statistické rozdělení by bylo asi teda výrazně jako, no možná i třeba jediný možný skoro. No, jo, vy budete určitě mít nějaký limit, pod který se nedostanete. Jo, prostě když ty dvě pravděpodobnostní distribuce, které generují ty jabka a hrušky, se budou prolínat, tak, že jo, tak prostě existuje nějaký limit chyby, pod který se nedostanete. Jo. To Bayesovské učení, to znamená ten druhý typ, je vhodnější v tom, že typicky mu stačí méně vzorku. Jo, protože vy tam dáváte velmi silnou znalost, velmi silný předpoklad, jak ta funkce bude vypadat ve tvaru těch pravděpodobnostních rozdělení, které definují ty, jo, jako ty jabka a hrušky, jo, v případě ty gausovky. Nicméně někdy, já myslím, že kolem roku 2004 byla série asi dvou nebo tří článků, která ukázala, že ačkoliv my se tady dopustíme týdlenství poměrně tvrdý aproximace, kdy nahradíme tu ideální funkci, která nás zajímá, nějakou konvexní obálkou, tak pokud půjdeme s počtem vzorků do nekonečna, tak jsme schopni jako získat optimální klasifikátor. Jo? Ale ten důkaz teda není hezký. Jako opravdu není hezký. Děkuju.